business, we invite you to sit back, relax, and enjoy the ride. Again, welcome aboard. Flight attendants, prepare for departure, cross-check and all call. Thank you. Dámy a pánové, vítejte na palubě. Jménem českých aerolinií vám přejeme ničím nerušený let. So connected and bypassed and in service. Release parking brake. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Na příležitosti do vaší cílové destinace. Zachránou a bezpečné.